semináři Cimrman pedagog, který předchází hře vyšetřování ztráty třídní knihy, uvádíme 6 zásad, na kterých stojí Cimrmanova pedagogická soustava. Říkáme tomu Cimrmanova šesterka. Já bych jenom připomenul letmo ty zásady. První zásada futurismus, druhá zásada separace průtokových poznatků, třetí trestání učitele učitelem, čtvrtá názorné a úlekové fixace, pátá mimoverbální komunikace a šestá oživlé dřevo. Ta poslední šestá zásada však původně zněla jinak. Posilování nenávisti k potkanům. Prosím Petra Brucknera. Posilování nenávisti k potkanům. Kdo z vás si, přátelé, vzpomíná na Cimrmanův čakovický prak, o němž se v jednom z našich seminářů hovoří, tomu je Cimrmanova zásada posilování nenávisti k potkanům velice blízká. Posilování nenávisti k potkanům považoval mistr za jeden z nejvážnějších úkolů školy. Tato idea měla prostupovat všemi předměty, zvláště pak matematiku. Proč právě matematiku? V našich školách sčítají žáci pytle obilí a násobí je počtem družstevníků. A to vše v bláhové naději tvůrců učebnic, že tyto pojmy pak proniknou snáze k dětskému srdci. Cimrman naproti tomu dobře věděl, jak žáci matematiku nenávidí a jak se tato nenávist přenáší i na pojmy, s nimiž v příkladech pracuje. A proto dával dětem příklady zcela jiné. Nyní malá ukázka z jeho početnice pro třetí třídu. Jirka dostal od maminky k svátku 8 potkanů. Dva dal mladšímu bratříčkovi a o jednoho se rozdělil s kamarádem. Kolik celých potkanů Jirkovi zbylo? Výsledky Cimrmanova posilování nenávisti k potkanům se také brzy dostavily. Obyvatelstvo pořádalo na potkany doslova hony. Zvířata byla po stovkách vybíjena a brzy věděli v Haliči jen nejstarší pamětníci, co to potkan je. Pro ilustraci uveďme výsledky ankety, kterou Cimrman v roce 1908 uspořádal mezi všemi 12 žáky své školy ve Struku. Tak 7 se jich domnívalo, že potkan je člověk oblečený do tkané látky, tedy potkán. 4 z nich napsali, potkan hlinitý se přikládá na pohmožděniny. A pouze jediný žák se pravému významu slova alespoň přiblížil, pokládá je potkana za temnou postavu ruských bylin. Děkuji za pozornost.